Čau, Kozís. Čau, Maruško. Ty, Bogo, to ti musím říct. Tuhle jsem poslouchala takovej hustý podcast. Hrozně mě to bavilo. A ty lidi očividně věděli, o čem mluví. Hele, to jsem možná taky slyšel. Bylo to bezva. Akorát to už bylo docela dávno a už si to moc nepamatuju. Myslím, že se to jmenovalo PS Podcast. Jo, to jsem si taky myslela. Jenže když jsem to šla hledat, vypadlo na mě spousta jiných věcí a už jsem je nenašla. To je na nic, no. Je to škoda. Byli fakt super. Zvlášť ten hlavní moderátor. Toho bych klidně nominovala na Oscara. Sorry. Když už jsme tady. Ale když už jsme tady, je něco, co bys chtěla dělat? Slyšíš to taky? Někdo přichází. Slyšel jsem, že jste o mně mluvili. Kdo jsi? Jsem ten, který vám promlouvá, i když ho neslyšíte. A dělá vám radost, když jste smutní. A říká vám, na jaké seriály se máte dívat. Ty jsi PS Podcast? Ano. A ne. Co to znamená? Byl jsem PS Podcast. Po celých 16 epizod jsem žil pod tímto jménem, ale nikdo o mě nevěděl. Něco se muselo změnit. Proto jsem přijal nové jméno. Jaké jméno? Nahrávky Ovčí babičky. Vstupuji do všeobecného povědomí a chystám se ovládnout svět. Nastává nová éra. Moje éra. Éra úspěchu, produktivity a slávy. Entuziastický jásoč. Vítejte u 17. epizody Nahrávek Ovčí babičky, což je nový název PS podcastu. Já moc děkuji mým hereckým kolegům, kteří ohromili svět právě. Se mnou je tu Maruška. Ahoj. Jak se ti líbilo intro, které jsme společně napsali? Geniální. Já si myslím. A také je tu Kozís. Čau, Kozís. Zdur. Jak žiješ? Jakž tak, mám čím dál tím méně času, ale žiju si velice, velice spokojeně v celku. Jsme si nebyli jistí, tak. Že žiješ vůbec. Jo, no, to já se na Facebooku vyskytuju tak velice sporadicky, jediný, co tam řešíme, škola. No, co vůbec děláš, že teda nemáš tak jako vůbec čas? Píšu scénáře, čtu scénáře, píču na scénáře, pičuju samotný scénáře. Teď budeme točit spoustu různých videí, nahrávek. Pěkný, a tak dále, a tak dále, no. Je to spoustu, je to zábava. Tak zva. Já ještě než předám slovo našemu dnešnímu moderátorovi, což některé z vás možná překvapí. Prosím. Tak bych rád ještě znovu zopakoval, že ano, ano, PS Podcast se mění na nahrávky Ovčí babičky. A také náš blog se mění na nahrávky Ovčí babičky, čili www.nahrávkyovčibabičky.wordpress.com. Tam nás najdete a chtěl jsem to říct hnedka, aby to bylo všem jasné. Mm-hmm. Ještě než se pustíme do dnešního tématu, kterým je analýza jistého seriálu, bych se vás rád zeptal, co jste viděli v poslední době, co byste chtěli zmínit. Maruško? Já jsem v poslední době viděla... Já nevím, to už je hrozně dávno, o čem jsem mluvila naposledy, já už se nepamatuju. No, já jsem koukala na Mistra Robota. To asi to je nejaktuálnější věc u mě. A bylo to dobré, ale nezaujalo mě to tak moc, jak prostě to někteří lidé přede mnou vychvalovali. A asi nemám už úplně potřebu se podívat na další sérii. Viděla jsem těch prvních 10 dílů. Joke tam byl dobrý, no, byl to Fight Club. Velice revoluční. Originální věc. A tím bych to tak nechala, no. Někoho to asi může bavit víc, než to bavilo mě, tak nebyla to úplně můj styl. Tak. Já na to oceňuji grafiku, to, jak to napsali a všechno, ale nechá to mě takovou apatii. Přijde mi to takový moc jakože depresivní. Fakt hrozně depresivní. Just ta třetí řada. Dobře, to je za Maruškou, co Kozís?
Tak já se taky koukám teďkom na třetí sérii Mistra Robota. No, jako já jsem měl docela problém s koncem druhé série a tak nějak třetí se podle mě teďkom snaží zahladit ten negativní dojem, který jsem asi neměl já sám. Ale jako furt to dělají stejně, furt to docela šlapé a na seriální poměry je to natočený absolutně neskutečně. Tím myslím třeba ty dlouhatánský záběry, který sice asi mají neviditelné střehy, ale jako fakt je tam nevidíš a je tam spousta komparzu a je to jako promakaný. No. Ale jako, a je to navíc, jako, že ještě formálně vlastně natočený tak správně, že to vyjadřuje jakoby tu diskonexi všech těch lidí a nemožnost zblížit se v současné společnosti pro ty hlavní postavy. No. Ale co mě zaujalo tam mnohem víc, je seriál Harmon Quest. OK. Což je spojení živýho vystoupení, kde Dan Harmon, vůdce jistého seriálu, třeba jako Community. Třeba Community, a ničeho jiného. Ano, a ničeho jiného. Tak hrajou dračák před živým publikem a potom se k tomu dodělává animace. A je to vlastně jakoby napůl improvizovaný a napůl to má nějaké ty mantinely toho dračáku, že tam může kdokoliv umřít. Tak. Jsem ještě nikdy nezažil takovýhle formát a fakt mě to zaujalo. Jo, jo. Dobře, Segra jsem nutla, tak já budu pokračovat. No, škoda, že to není Segra. Tak za první to Ragnarok. A to, jak se některým lidem přestával líbit Marvel, tak si pořád myslím, že to bylo dobrý. Bylo to vtipný. A bylo to takový nabitý docela. Takže sranda. Já bych rád řekl, že dál statečně sleduji produkci DC televize, čili Arrow, Flash a tak. Jsem zpátky, pardon. Super, výborně. A začínám si říkat, proč to ještě vůbec dělám, protože ta kvalita je už úplně kde v popelnici. Jako kvalita zvuku, nebo? Kvalita Arrow, Flashe a těch ostatních seriálů. A u tebe někdo něčím mlátí, ano. Jo, Arrow, jo, promiň, on mi jenom tady něco ožijem mikrovlnce. A bude, to bude za chvilku den. To je život, víš. To jsi... Každopádně ty seriály jsou špatný. Arrow a Flash je strašně špatný. My se na to díváme s kamošem a úplně prostě už se tam jenom smějeme. V případě u toho pijeme nebo něco, protože s tím se nic jiného nedá dělat. Flash jsem neviděla, ale Arrow jsme viděli a to je... Ne, naopak, protože jsme viděli. Arrow jsme neviděli. Ale tak. To je úplně ridiculous. Ok, super. A abychom to dál nezdržovali... Tak já předám slovo dnešnímu moderátorovi Kozízovi, který nás uvede do toho, co vlastně jdeme dělat. Entuziastický jásot. Entuziastický jásot. Jaký nacistický? Entuziastický. Aha, aha. To bylo napsáno v tom scénáři. Jo. Tak huhu, vítejte vážení posluchači, teď to povedu já. A povedeme to... Stejným způsobem, tedy improvizací, jako byly tvořeny několik dílů seriálu, o kterém se dneska budeme bavit. A to je Rick a Morty. Yay! Tak asi teda pár slov úvodem, o co se teda vůbec jedná, když je to vlastně nejžhavější animovaný seriál současnosti. No, sérii. To bych se trošku hádala, ale jako asi jo. No, řekla milovnice BoJack Horsemana, ale... Přesně tak. Jde o to, že tento seriál není úplně klasický animovaný seriál. K tomu, aby si vybudoval takovou základnu svých fanoušků, trvalo to, vyšly tam tři série, ale trvalo to vlastně v výsledku 5 let, prakticky. Ten seriál začal se vysílat v roce 2013 a na každou sérii potřebovali rok a půl. To bylo způsobené zároveň tím, že tvůrce Dan Harmon a spolutvůrce vlastně Justin Roiland, nebo hlavní tvůrce Justin Roiland a spolutvůrce, který dohlíží na dramaturgii a napsal spoustu dílů, je Dan Harmon, který vytvořil Harmon Quest, jeho podcast je Harmon Town, a vytvořil seriál Community, tedy v češtině, počkej, jak se to jmenuje v češtině, Zpátky do školy? Zpátky do školy. Jo, no. Vážně.
Taky je hejt. No, trošku vyhejte český distributory, protože ty názvy, to je něco. Co teda? No, ale teda jakože po první sérii vlastně tady ten seriál Rick a Morty měli velice málo fanoušků, ale byli to skalní fanoušci. A neměli dost peněz. Já už něco koukala v první sérii. A taky, protože by kozí zdomčil. No, já jsem to roznášel jako mor, jako ten seriál, jak jsem se o něm dozvěděl, tak jako jsem to roznášel jako prasečí mor na každýho. Jo, jak vylepšit mor? Jakože je to docela mor, ale o tom se pobavíme, já o tom budu hodně mluvit. Jo. A trošku máš otevřenou Wikipedii, doufám. Jo. Mám něco říkat? ještě to představuju ten seriál. Takže vlastně na každou sérii byl rok a půl a každá série má, první má 11 a zbylí dvě po 10 dílech. Kde se vlastně seriál odehrává? Odehrává se v fiktivní rodině Smithových, jak se to má vyslovovat správně? Zmizových? Smithových, kteří žijou hnedka za Seattlem, nebo na předměstí Seattlu. A to jsem nevěděla. To je důležitý strašně. Ano, Wikipedie jač. No, ale rodina se skládá z Jerryho Smitha, Beth Smithové, tedy jeho manželky, a jejich dětí Summer, starší dcera, a Morty, což je vlastně jedna z hlavních postav. A na začátku seriálu... Proto se to jmenuje Rick a Morty. Wow. Ano. A potom je tam hlavní postava Rick Sanchez, což bych teda řekl, že Sanchez bude něco jako Smith, akorát že ve španělštině, aby to bylo teda vtipný. A to je šílený geniální vědec a alkoholik a naprostý sociopat, který postupně přebírá kontrolu nad touto rodinkou a vybere si svého vnuka Mortyho, aby ho bral na různá dobrodružství. Na rozdíl od ostatních seriálů, kde se cestuje časem, tak zde se cestuje skrz různé dimenze, tedy že vlastně celý svět je multivers. Tedy vlastně, že existuje nekonečno různých alternativních verzí našeho světa a mezi nimi se tedy cestuje. Tím pádem vlastně tvůrci mají absolutně neomezené množství nápadů a lokací, kam se můžou naši hrdinové podívat. A to bych asi nechal jako úvod a teď se o tom můžeme pobavit nějak podrobněji. Jaký kdo má vztah k tomuto seriálu? Nebo kdo by chtěl něco dodat ještě k úvodu? Mně přijde hrozně cool, co jsem teď zjistila na Wikipedii. Teda, to jsem samozřejmě viděla, o něm mluví stejný člověk. Jo. Mortyho a Ricka mluví Justin Roiland, tady tvůrce. Wow. A i všechny mísíky a ještě dalších pár desítek postav. No jasně, to je jak ve Futuramě, že jo, tam taky hlavní týpek mluví ve všechny. To je jak v hodně amerických animovaných seriálech. No jasný. Wow, mě to úplně teď dostalo, jak může, to musí být trvat hrozně dlouho, on nemůže úplně tak dobře hrát sám se sebou, musí se nahrávat po jednom, to musí být strašně. Já jsem s ním viděl rozhovor na Comic-Con a on to zvládá jakože v reálném čase, on se přepíná mezi těma hlasama hnedka. Borec. Ale tak občas mluví přes sebe, ne třeba? No, to je jedno. To jo, to se musí nahrát odděleně, ale je schopný to prostě přepnout během vteřiny. Wow. Dobře, zajímavý. Tak jo, tak můžeme asi mluvit o tom našem vztahu k seriálu. Já myslím, že by mohl třeba Pavel začít. Jo, to bych mohl, no. Já mám k tomu vztahu takový rozporuplný vztah k tomu seriálu. Už to začíná. Já jsem čekal něco jako Community, protože Community je podle mě strašně moc super. A paradoxně se mi tam líbí, že Community držela představivost Dana Harmona trošku na úzdě. Protože v Ricku a Morty je jakoby až moc šíleností,
nebo jakože prostě hodně, hodně podivných věcí, třeba jako ty prostředí, kde se odehrávají a tak. A není mi to úplně sympatický a při srsti. Nicméně, zápletky jsou naprosto geniální, postavy jsou super, obzvlášť Rick, který je bezva, když by ho nikdo dál nic rád neměl, takže ve výsledku se na ten seriál dívám rád, ale mám tak trošku zábranu říkat, že je to můj nejoblíbenější seriál, nebo super oblíbený. A Maruš, co ty? Já jsem se na to začala dívat, když běžela první série. Mě k tomu přivedli moji kamarádi tehdejší. Teda, kamarádi. A strašně mi to tehdy bavilo, protože se na to dívali všichni jako cool lidi, se kterými jsem se bavila. Říkám, jo, tak jako jsem... jsme cool. No, já jsem nevěděla, že se na to díváte. Každopádně, jsem to začala sledovat a moc se mi to líbilo. Přišlo mi to úplně, úplně geniální, ta první série. A pak ta druhá série, tu jsem schlídla docela rychle, ta mě nějak moc nezasáhla. A teď jsem sledovala tu třetí na Netflixu, vlastně když vycházela. A nevím, jestli je to tou fanbase s těma fanouškama, ale mě už to začíná trošku vadit. A asi je pravda, že je to tím, že je to teď tak strašně populární, a dívej se na to hrozně moc malý děcka a je to takový nesympatický, když vidím, co oni provádějí a tak. A Pickle Rick a tohleto a mě to strašně vadí. Já vím, že o tom se ještě určitě pobavíme. Ale úplně mi to pokazilo prostě dojem z toho seriálu. Takový to řekla. Rád bych se vložil do toho, že žádný takovýhle zážitosti s fandomem se mě vůbec nedotkly, ani jak to neovlivnilo moje vlastně užívání se té třetí řady. Takže myslím, že byla velice dobrá a jakoby pořád super. Tak. Ano, souhlas, takže, děkuji. Ano, já je to těma lidma blbýma. No, já jsem ještě teda zapomněl zmínit, že vlastně hrajeme takovou minihru při tady tom podcastu. Každý, kdo si dokáže krknout, získává 5 bodů a potom to sečteme. Já to neumím. Počkej, jdu se napít. Ale dojdu si celou dobu. Dojdu si pro vodu, počkej. A to nepůjde to zvíc, vyhráváš. Dobře, tak já se budu snažit polikat bublinky a půjde to. No, To je totiž nefér, ty z nás nenechal se připravit, že jo, jinak by to bylo... Ano, já jsem chtěl to již vyhrát, víš co. Když už jako, něco tady konečně vedu, tak prostě musím být kápo. No, ale tak pokračujeme se bavit o Ricku a Mortym. Mě by zajímalo, protože to má vlastně každý jiný, tři otázky v jednom. Jaká je vaše nejoblíbenější postava, za prvý? Jaká je nejoblíbenější epizoda, nebo jaká je podle vás nejlepší a proč? A jaká je nejhorší a proč? Tak Kuzi, si začni. Dobře, já začnu. Pro mě je nejoblíbenější postava, tak ku podivu, asi Jerry Smith. Protože za prvý mám hrozně rád toho herce, který ho dubuje, který ho vlastně znám už z Archera, když jsem to sledovával, což je... Koho on hraje v Archerovi? Cyrilla. Je, toho miluju. Jak on se jmenuje? Myslím, že Parnell příjmením. Když Parnell? Jo, myslím, že to je on. No, a k němu se úplně hodí právě, on si hraje úplně skvěle týhle ty, když to tak řeknu, hrubě přizdí sráče. A mně se rozdělí, že ta postava se vlastně prakticky vůbec nevyvíjí. Prostě on furt zůstává stejnej a vždycky se zachová v těch situacích, když mu prostě divák fandí, aby konečně prostě jakože ukázal nějaké ty koule a prostě postaral se o tu ženu, ukázal, že je odvážný a inteligentní, tak on to pokaždý přesně neudělá a zachová se úplně podle toho, jak je ta postava napsaná. A se tím vždycky hrozně bavím a úplně jsem zbožňoval právě epizodu z třetí série teďkom, když byl Rick and Jerry epizod. To se mi velice líbilo, ale to byla ta postava a nejlepší epizoda asi z první série normálně ta druhá, což byla parodie na Inception,
kdy vlastně to naši planetu ovládli inteligentní psy. No, ta se mi velice líbila, protože tam bylo strašně moc parodií na ty klasické hororové fláky z 80. 70. let. Byl tam Freddy Krueger, bylo tam ještě to Inception, bylo tam, teď už si nespomínám co, ale bylo tam toho mnohem, mnohem víc. A nejhorší asi teďkom z třetí série druhý díl. Ten mě tak bavil nejmíň. Já jsem se na to hrozně těšil, že to mělo být parodie na Mad Maxe. A nakonec to vlastně byla taková kritika současné společnosti, že když v ní žiješ dost dlouho, tak se nakonec tím tak otrávíš, že prostě musíš odtud vypadnout. Což je jakoby hezký ponaučení, ale vlastně mě to trošku zklamalo. Počkej, tvoje oblíbení, nejoblíbenější epizoda není Pickle Rick? Já miluji všechny ty epizody, jako i typkom z třetí série s sedmou, co se děje na Fíci Dadele Ricku, a to bylo úplně geniální. Ale jako asi nejvíce vylíbily vždycky ty psy. Tak Maruš, teď ty. Já jsem se chtěla jako zeptat. Vy si připadáte, že máte jako dost velký IQ na to, abyste pochopili Ricka a Mortyho? Jasně. Jo, tak to jako je... ne asi úplně všechno, ale jo. Já jsem byl na matfizu se kde. Jo, tak. A já jsem kozíc. A peko kozíc! No nevím, no, protože to je tak jako strašně vědecká věc, že jo, fyzikální, že já... Jako je to složitý, ale přijde mi, že jenom já jsem schopný to objektivně posoudit a zhodnotit. Jo, já ne, jsem to jediný dost chytrý. A já se nesnažím, to nějak by mi bylo dokazováno, že takhle to fyzikálně jako má fungovat. Mně se líbí, jak naráží na existenciální filozofii a vlastně tvrdí, že existence je utrpení, to je super. Jo. A ty to vůbec nechápeš, kozíc, ty nějakou filmovou školu. Ne, dobrý, to měl být vtip, já jsem myslela, že děláme, že okna to, že... Kozíc očividně nemá tušení, o co jde. To be fair, you have to have a very high IQ to understand the humor in Rick and Morty. The jokes are extremely subtle, a bla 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 bla. Sakra, prostě tě vysvětli to, jo, to by bylo ideální. Já si myslím, že to každý chápe, nebo jsem tady jediný. Ne, já neměl tušení, dokud si mi to včera neřekla. Prosím tě, vysvětli, o co jde. A jo, ok, no na internetu prostě ty malí 13-letý děti se začaly dívat na Ricka a Mortyho, že jo, v této sérii a v předchozí sérii, tak prostě vytvořili takovou strašně, jak se dneska říká, jako cancerous fanbase v tom, že se prostě snaží předstírat, že tím, že se dívají na Ricka a Mortyho, tak to znamená, že mají IQ 280 a že prostě člověk, vážně? Který... No já jsem to si to nikde neviděl, ne. Že prostě se na to nikdo nemůže dívat, pokud nerozumí prostě kvantové fyzice. A že normální lidi, když se na to budou dívat, tak prostě pochopí jenom 10% smyslu toho seriálu, že prostě potřebuješ být jako fakt chytrej, abys pochopil, že ty vtipy v Rickovi a Mortym a prostě jeho existenciální frizi wubblebadabdub, která je prostě úplně brilliant fucking shit. No... To prostě, teď jsem byla na kvóře, jestli znáte kvóru. Ne, to je taková stránka, kde lidi kladou otázky a někdo tam prostě, a kdokoliv může odpovědět. A někdo tam položil otázku, jako víte, jak vysoké máte IQ? A nějaká holka tam prostě napsala, ano vím, moje IQ je 280. Minulý týden jsem jela autobusem a viděla jsem, jak někdo přede mnou se dívá na mobilu na Ricka a Mortyho a moje IQ poskočilo o 150 prostě nahoru. Znám kamarády ze střední, kteří se prostě hlásili na Harvard a na svoji přihlášku napsali, dívám se na Ricka a Mortyho a dostali se prostě bez přijímaček. Protože to prostě stačí, že jo. Ah, good times. Tak no. To jsou ty přehnaný komenty naší to. Období postpravdy a postfaktu, no, ale...
Ale jako no, to jasný, jsem nevěděl, ale... jako, že to se takhle jako fakt takhle schazuje Rick a Morty, že to prostě prdel, je tam 20% no právě... je prostě krkání a prdění, nic jiného. No právě, ale děcka prostě, co se na to dívají, tak si myslí, že tím, že se na to dívají, takže to jsou lepší než ostatní. A proto mě to tak strašně vadí, proto mě tak strašně... Proto tak to chápu, mi to kazilo tu třetí sérii, protože jsem tohle to viděla prostě na internetu a já se jakoby hodně pohybuju prostě na pop culture stránkách a takhle, kde prostě pořád se čtu jako různé recenze a to. A tohle to mě úplně zničilo, ten dojem z té třetí série. Zvlášť, když prostě, nevím, díl Pickle Rick a druhý den prostě všude byli všichni prostě cosplaye, Pickle Rick a prostě jsem Pickle Rick, motherfucker. A nic jiného na tom internetu nebylo, prostě všichni si z toho sedli úplně na prdel. Tohle je Rick and Morty a tohle to je pro mě prostě... Tak bych mohla zodpovědět kozícovou otázku. Kterou kozícovou otázku? Nejulíbenější postava, nejlepší díl a nejhorší díl. Jo, pardon, já jsem se nějak jako odbočila, dobře. No, moje nejulíbenější postava... Asi, já jsem chtěla říct Jerry, ale to už jsi řekl ty, tak tě to trapí. Ne, řekni ho, já ho řeknu taky. Já mám ráda, ale já mám ráda i Beth. A zvlášť potom, co se stalo jako na konci té třetí série, tak jsem úplně s ním zasítila. A Jerry mi jako začal vadit tím, že přesně co říkal Kozíc, že je fakt jako neschopnej. I když ten život mu dává pořád šance se změnit, prostě se nějak vyvinout, tak on se prostě nikdy nevyvine. A já mám nějakou jakože, tendence prostě lidem pořád dávat šance a to už jako je fakt frustrující. A Beth je super, podle mě. Já mám ráda takový ty strong, independent women, prostě ženy, které jsou doktorky a tak a dokážou se o sebe postarat. Takže to je mi velmi sympatická. Nejoblíbenější díl nemůžu úplně říct, že bych měla. Líbil se mi ten díl s tím, jak nakazili ty děcka, jo. Jak měl Morty ten Love Potion a nakazili... Rick Potion číslo 9. Rick Potion, no. A jak pak museli vlastně jít do té nové reality, že jo. Mhm. Tak to bylo úplně díl, který mě strašně zasáhnul a úplně mě jako ukázal, že tenhle ten seriál si prostě na nic nehraje. Oni ví, co chtějí dělat a nebojí se toho. A fakt mě to... Tak mě to ohromilo. Takže tuhletu, nebo pak se mi líbil díl, předposlední díl, teď co byl, třetí série, ten, kdy Beth prostě řešila, jestli jako si má vytvořit toho klona a prostě si nějak realizovat nebo tak. A ukončili to tím, že vlastně jako nevíš, že oni přijdou domů, oni se někdo drátí a ta Beth tam prostě je a ty nevíš, jestli je klon anebo jestli tam zůstala. Pak se to vlastně ani nedozvíš pořádně, nebo já jsem... Takže ten díl se mi strašně moc líbil, no. Takový to, co má ten úderný konec a úplně ti to jakoby roztříští nějaký náhled na to, jak by se lidi měli chovat, nebo na nějakou moralitu, co je správný, co si jako lidi můžou dovolit ukázat a co třeba jsou lidi schopní jako udělat. Nejméně oblíbená epizoda, těch je spousta, protože mě to jako často nebaví. Teď mě třeba nebavilo, když se dívám na ten seriál, z té poslední série mě hrozně nebavila ta čtvrtá, kde tam byly ti Vindicators. To bylo super. Takový ten superhero team, protože se mi zdálo, že Morty v tom díle byl strašně kompetentní. To mě hrozně vadilo, protože mi to přišlo out of character. Protože on vlastně jako by vyřešil všechny ty Rickovy hádanky úplně jakože no problem. A Morty prostě není ten druh postavy, od který čekáš, že ti prostě bude řešit věci. A mě to vadilo, mě to prostě vytrhlo z toho světa Ricka a Mortyho, na který jsem byla zvyklá. Takže asi takhle. Já bych zase jakože trošku bránil tady tu epizodu, protože vlastně tam bylo řečeno, že měli spolu spoustu těch dobrodružství a vlastně jako ani samotný Rick už skrz ten svůj alkoholismus si nepamatuje, kolik dobrodružství měli a kolik on to sám si dojebal. A
A vlastně jako a ten Morty je vlastně jako ta jediná postava, která se opravdu mění. Jakoby ty děti se mění. Summer a Morty, oni se vyvíjí. A vlastně a Morty, jakoby sice vlastně ten čas tam plyne zvláštně, že on nestárne, ale mentálně on si vyvíjí. On je úplně jiný než první série. A s tím se pracuje. No, je to možný, ale ne o tolik. Přijde mi, že on se jako trošku rozvinul, ale sice to už to není. Už to není ten jako strašně utáplý Morty, ale Morty je pořád Morty. Není to, není z ní žádný jako superhero. Ale beru. No, takže to je jenom, když se ptal ses na nejméně odběrnou epizodu, já ji úplně nemám a to bylo jenom, co mě napadlo. Protože, jak říkám, já jich mám víc. Mě to buď strašně baví, anebo mi to přijde občas už fakt nepříjemný, zvlášť v poslední sérii. Tak jo, tak dáme šanci Pavlovi, aby ospravedlnil tento seriál. Takže, moje nejvnější postava. Já bych řekl Rick, už jsem to zmínil. Mně se líbí, jak v podstatě ta postava je takový experiment, jak daleko můžem zatlačit prostě povahu toho člověka, aniž by se stal prostě postavou, kterou lidi nemají rádi. Myslím si, že to je úplně ten extrém nejhorší. Protože Rick je hodně špatný člověk a i tak je prostě pro diváka sympatický. Že tohle je to strašně moc zajímavý ostudovat a tak. Abych to neprotahoval. Nejoblíbenější epizoda. Těžko říct, já si živě pamatuju jenom pár epizod z té třetí a myslím, že bych si vybral Morty's Mind Blowers, což je epizoda 3.8, kde to bylo fakt jakože hezky zkonstruovaný a zajímavý a originální, ještě nad rámec toho normálního seriálu. No a u těch nejhorších epizod, ono je to těžký. Já to mám asi půlku epizod, který když skončil, tak jsem si říkal, že tyjo, to se mi ani tak nejíbilo. Bylo to vtipný, jo, ale nebyl to můj styl. A zahrnuje to asi všechny epizody, které jste zmínili, že se vám nelíbily, plus pár dalších. Takže občas prostě to jde směrem, který se mi úplně nelíbí. Ale pořád vidím jakoby ten nápad, tu myšlenku v tom, a je to pořád dost originální, aby to bylo zajímavý, když to není hezký. Ty jsi takový na to, že potřebuješ, aby to bylo jako hezký. Když je to moc ošklivý a děláš se moc ošklivý věci, tak už se ti to jako nelíbí. Je to pro mě důležitý. Třeba ten díl s tím Mad Maxem, tak tam to zabíjení bylo úplně šílený už. Jakože zbytečný. Nic to nedělalo prostě. A to jakoby není nutný. Nebo ten jako předposlední, jak si říká, že je super s tou Beth, tak ta část s tím týpkem v tom království, no to se mi vůbec nelíbilo třeba. Takže to pro citlivější povahu jako je moje, to bylo úplně akorát. To bylo takový, že ty si řekneš, no jo, oni to dělají pro tu shock value. Yep. A to je tak všechno, no. Není to. Nevím, co měli s tím jako incestníma věcma, co tím nechtěli nic říct, to bylo pro shock value. No, já vím, že tím nechtěli nic říct. A lidem se to občas líbí některým. A tak jako vem si, co by zase jako ten člověk asi tak jako dělal, kdy byl řekněme 30 let prostě někde zavřený v kýmhle světě a zjistil by, jak funguje, tak a lidi mají, když jsou to zvěřátka, tak jako mají své potřeby a Game of Thrones je to v pohodě. Jako říct, já chápu se tím chci říct, to prostě logicky vykonstruovaný a promyšlený, ale neznamená to, že to je něco, na co se nutně chceš dívat. Ano, to chápu. Že jo, no. Je to prostě taková, přijde mi taková temná stránka harmonovou mysli, která občas probleskla v community v těch hodně temných epizodách, ale kde si naštěstí netrávili tolik času. Což tady jako je víc. No. Ale to je jeden z těch gimmicků Ricka a Mortyho, musíš s tím bohužel počítat. Proto říkám, že to není úplně můj typ seriálu, nechci říct, že je to prostě nejlepší, nejvtipnější tohle, protože ty věci, co oni dělají pro tu shock value, už mě občas fakt otravujou. Asi tak. Tak jak musíš dobit nás dál? Dobře. Ještě taková hypotetická otázka na vaši představivost. Když už se to ta odehrává, nebo kdybyste přistoupili na to, že vesmír není jenom náš vesmír, ale i nekonečno možný. Tak na to jsme asi přistoupili.
Tak jaký byste chtěli navštívit vy osobně? Ty vloďo. Je tohle podcast o tom přilákat lidi na Jirka a Mortyho, nebo budou za to body nějaký, se chci zeptat? Dobře, kdo odpoví nejoriginálněji, dostane 2 body. Krkání je za 5. Já už jsem si krkala 2x, aby to nebylo slyšet. Asi tak. To se nepočítá. Já jsem se vždycky mutnul. Ty jsi blbej. Dobrý. Děkuju, to byl joke. No, z nás začne se krát, no. Moje odpověď nebude originální, takže já můžu začít, protože já vím, že nevyhraju. Tak jo. Ale já bych se chtěla podívat velice sobecky, ale myslím, že je to přirozený lidem. Chtěla bych se podívat do vesmíru, kde mám prostě, nechci říct lepší život, ale kde jsem udělala něco zásadního jinak, třeba čeho teď lituju. A chtěla bych se podívat, jak to se mnou dopadlo, jestli bych na tom byla líp, nebo jestli ten vesmír, ve kterým jsem teď, je vlastně docela dobrý, což jako já si věřím tomu, že je, já jsem spokojená relativně prostě s tím, jak se mám a jak žiju. Ale stejně prostě si říkáš, že bys to chtěl vědět, jestli kdybych třeba měla jednodušší život, nebo kdybych se narodila prostě bez nějakých zdravotních komplikací nebo něco. Bez tak... bráky. No ty, já jsem to nechtěla říct. A ty jsi to musela říct na hlas. Ne, ok. Tak jsem to nemyslela. To mě zrovna přivedlo na teda jakože už předtím, až to kozíc řekl, ale já bych se šel podívat do světa, kde já osobně neexistuju. A chtěl bych vidět, jak to funguje. Jinak je všechno stejný, akorát jsem se nenarodil. Myslím, že by to byla zajímavá studie, jakože co si ovlivnila svým životem. Dobrý, co? No, to je strašně originální teda. Tak, co kozíc? To já nevím, jako já jsem chtěl vědět to, nebo co odpovíte vy. Tohle nejhorší epizoda je. Já bych se asi chtěl podívat do vesmíru, který by neměl deště, ale sršelo by z nebe pivo. A nebo tequila. Asi pivo, jo. Aby všichni strašně lepili a nemohli se hejbat. Wow. Já nemám co říct. Já taky ne. Aby tam existoval strom, který se jmenuje penisovník. A rozkoumili na něm, něco říct, ale a rozkoumili na něm obrovský penisy, který si vykladně může někdo utrhnout a existovalo by tam doktoři, kteří je umí přišívat. Cože? Proč? Proč bys to chtěl? Proč ne? Neomezený vesmír. Proč by to asi chtěl? To byla velká chyba. Já bych Kozíze vydala 2 body. Děkuju, ano. Výborně. Pište si to někde. Kozíc má 2 body. To není tak těžké se zapamatovat. Kozíc, jsi moderátor, musíš říct, kdo to má zapsat. Jo. Tak to nikdo neudělá. Zapiš to, že vím, že ty máš tušku. Mám počítač. Pojďme dál. Tak jestli si vzpomenete, jaký byl nejlepší vtip, který jste zažili v tomto seriálu. A já rovnou říkám, že já si ho nepamatuju. Já si jako fakt nemůžu vzpomenout, no. Mně se líbí právě v druhé epizodě první série, když ten superinteligentní pes se ptá vlastně člověka, proč přišel o své koule. Ale to je jako by každý druhý vtip vlastně, který obrací vzhůru nohama to, co se děje ve světě a vlastně to převrací tak, aby to mělo důsledky pro lidstvo.
pojďme udělat to procentuální zhodnocení, jak chtěl Kořík říct teďka už, někdy v tuhle dobu. Jo, tak kolik tomu dáváte procent? Já 100, 2. To bylo rychlý. No, Pavle. Tak jo, tak asi Kořík nemusí se dát. Já bych se držel čísla 85%. Protože všechno, co jsem doposud zmínil, to, jak se mi to jde trošku proti srsti a takový trošku nechutnější místi, tomu ubírá pár procent, no, teda těch 15 konkrétně. Jinak je to bezva, ale není to seriál, který zbožňuju. Takže 85%. Tak já budu hejtra, řeknu 79. To jsi hrozný hejter. Protože... Tak, máme 266 děleno třema a průměrné hodnocení je 88,6 periodických. Docela slušný. Celkem máme na 88, protože si přidal 2%. Co? Ne. To bylo nejoriginálnější hodnocení, dostávám další 2 body. Kodiš má 4, by the way. Píšu 4 body. Good for you. Jo, a jsme teda přísnější jako o 5%, na co se podle to má 93, a to je 10. nejlepší seriál všech dob, prosím pěkně. No to mě teda, no. No jako chápu, že jsou lidi rádi, že takový to jakože inteligentní seriál, kterým se můžou chlubit a cítit se, že jsou chytrý. Ale tak, no. Já jsem myslela, jak si celou dobu budeme dělat srandu z toho, že máme IQ 280, aby se to vůbec neznali. No, to si nemůžeme dělat srandu, protože IQ nemáme. Já mám svých 85, tak počkej, 88,6 periodický. A jsem s tím velice šťastný, děkuju pěkně. Kořízovou IQ je 102%. Jsem tady chtěla říkat historky, jak jsem prostě měla odevzdávat bakalářku a místo toho jsem napsala na papír. Dívám se na Rika a Mortyho a přece dostala jsem Ačko. Vy jste to vůbec neznali. Nevadí. Počkej. Nechovejme se, jakože epizoda skončila. Ještě pokračujeme, jo? Aha, co bude dál? A na Kořízovi, co budeme dělat, protože struktura je úplně přeházená a jsem úplně na jehlách, co přijde teď. Dobře, tak mám otázku. Kdy si myslíte, že se dočkáme 4. série? Za rok. Brzo, dřív než ty předtím, tak je to světový hit, Harmon dostane tunu prachu a pojede to. A nemyslíš třeba, že udělají právě zase jako tu spíš delší pauzu, aby ještě jako napínali a to, zvětšovali to očekávání, aby se na to dívalo ještě víc lidí a tak dále? Možná. Je pravda, že Harmon sám říkal, že jakmile prostě přešel z Community do toho Yahoo, že on, což je s tou řadou, tak všichni byli jakože hrozně on board a všichni mu hrozně fandili a že v tu chvíli ztratil tu kreativní šťávu. Takže možná, že potřebuje nějaký problémy, aby prostě všechno šlapalo a mohl být originální. Což je zajímavý. Co si myslí, Maruška? Já si myslím, že to bude ven brzo. Protože teď jsou všichni hotoví. Jestli si pamatujete prostě třeba tu aféru s tou Szechuan sauce. Slyšeli jste to aspoň? Tohle jste slyšeli? To jsem slyšel, no. To bylo tak super. To bylo úplně... Co oni znovu vydali? No oni... No to je... To jste neslyšel. No dobře, takže oni prostě... Mekáč si řekl, že se na tom sveze a řekli, že jako jenom prostě bude limited akce, že na vybraných pobočkách, že prostě budou mít tu sešvanskou omáčku prostě den nebo dva. A mysleli si, že to bude jenom taková malá sranda, že dělají pár omáček, že to bude v pohodě. Tu se tedy velice mýlili, protože oni udělali to, že na každou tu pobočku poslali, myslím, že 20 těch omáček. A na ty pobočky přišlo prostě třeba 1000 lidí. A prostě v kostýmech Rika a Mortyho přišli a že prostě... A když těch prvních 20 omáček vydali, že jo, asi tak za 3 vteřiny, tak těch zbylých 980 lidí tam začalo prostě skandovat, narval se do toho mekáče, prostě vyskakovali tam na pulty a řvali we want sauce, we want sauce. A prostě týpek tam chodil v kostýmu a říkal I'm Pickle Rick, motherfucker, where's my sauce? A prostě byly to videa na YouTube a já jsem na to koukala, berečela jsem, kam se to lidstvo dostalo, no. Jo, jo. To bylo dobré. Líbí, no. To jsou lidi, kteří absolutně nechápou smysl toho vtipu, že jo? Jo, no. Je to drsný.
No prostě ani ta omáčka jako potom mě nemůže být nějak extra dobrá, že jo? Protože kdyby byla tak dobrá, tak to omáčka z Mekáče, že jo? Co? Tak ji tam třeba jako mají. Bez té nabídce, no. Tak já mám téma, o kterém bychom se mohli bavit. Jak vám vyhovuje animační styl toho seriálu? Abych to uvedl, mně přijde hrozný, jak mají ty postavy místo očí skvrnky malý. Víte, co myslím? Jo. Jak místo tečky tam mají skvrnu a přijde mi to úplně hrozně divný. To jsou hvězdičky. Úplně... No tím už, mně to přijde jako fleky. Prostě ten animovej styl mi nepřijde hezky. To je co? Takže by bylo lepší, aby měli jakože reálnější oči? Ano, ty oči mi prostě hrozně bagujou. Prostě bagují oči. V tom případě mě tam vadí, že ta krev a vnitřnosti nejsou dost realistický. A je to animovaný kozí, proč to vadí? No, protože jsem zvrácený člověk. Prostě, jako, co? Mně ta animace jako přijde dost dobrá. Protože má velice pestré barvičky, stejně jako je pestrost těch prostředí, kam se podíváme. A jsou to prostě takové karikatury, jakože prostě ty postavy jsou zakomplexovaní čuráci, všichni, a prostě jde o to, že musí být taky jako znázorněný tak trošku pokřiveně. Mně to sedí. Teď jsem si krkla. Kurňa, děcka. Hele, dejte mi dva body. Já se fakt snažím. Tady piju vodu celou dobu. Ty krknutí je za 5. Stále vedu. Je za 5? Tak já jdu ještě pít. Hele, ale víš co? Mně se ten styl animace líbí, ale není jako to moje estetika, že jo? Protože já jsem spíš na takové jako cute věci, víc realistické věci. A tohle to je takové, jak říkáš, no, ty zvrácené, prostě není to úplně hezké, není to úplně tak milé a tak roztomilé, jak bych já třeba chtěla, jak se mě třeba líbí u seriálu. Ale to je jasné, protože to reflektuje identitu toho seriálu. Takže mě to má jakoby trošku odvrátit a trošku se mi to nemá líbit, jo? Stejně jako se mi nemá úplně líbit ta Riková povaha a tak. Makes sense. A viděli jste někdo tu původní verzi, tu 5-minutovou Doc and Marty, co vytvořil ten Justin Roiland? Nope. Tak se na to podívejte, to se vám určitě nebude líbit. To je za prvý hrozná animace a za druhý je tam jenom jediný vtip a to Marty lick my balls. To je všechno. Okay. Tak to je zajímavý. Takže vlastně jako Dan Harmon to ještě docela zachránil, ten seriál vlastně. On zachrání všechno, že jo? To je to master. To genius. Tak jo, pojďme ještě na nějaký fakta o tom seriálu. Je to jedna velká dějová linka, nebo spíš epizodický? Je to epizodický. Každá epizoda je vlastně samostatná, ale nějaká ta jakás taká zdějová linka skrz tu sérii tam je ve vztahu k tomu, jak funguje ta rodina. Jakoby na ty charaktery, že vlastně pamatuju si to, co se stalo vlastně v minulém díle, nejsou to úplně Simpsoni, ale je to taková kombinace spíš. Ale každý, to je vlastně, co jsou, jo. Ale každý díl je vlastně samostatný. Abych tady vlastně, tak mě napadá, že ten seriál něco jako Futurama, co měla být, kdyby se to jakože odvázali hodně. Je to přesně využívá všechny ty jakože zajímavý koncepty, které tam taky byly, ale nebyly vůbec pojatý tak jakože do detailu. Takže za tohle stou mě mají bod. Ale jakože navazujou sami na sebe, to se mi zase jako líbí. Prostě jak vrátili i toho zlýho Mortyho. To vlastně bylo tak jediný, jo? Ještě toho zapakovali tu mezi tu cable TV, jak se to řekne česky. Kabelovka? Ano, tu interdimenzionální kabelovku. Že vlastně jako to na to navazují. A furt se vrací k tomu, jak zničili tu planetu, že vlastně oni nejsou z té dimenze a to.
No to je vlastně zajímavý. Pojďme se bavit o těch kabelových epizodách. Jako v podstatě si sednou a dívají se na televizi, kde běhají úplně zajímavý pořady. Nevím, jestli víte, jak vznikly tyhle epizody. Mě strašně baví Fake Doors. Já prostě z toho úplně nemůžu, já se tak hlavně s tím Fake Doors. Oh, got your Fake Doors here. Nic, pokračuje. Pointa je ta, jak už Kazí říkal s tím Harmon Questem, že ty epizody jsou vlastně to, že Harmon a Roiland prostě jedou improvizace a potom se pod to dodá akorát ta animace. Takže tam je slyšet, jak se smějou těch vtipů a tak. Takže je to všechno jakože improvizovaný, což je úplně super na to, jak ty epizody jsou obzvlášť jakože vtipný. No, to kdybychom my uměli takhle improvizovat, no, tak bychom byli to by ten podcast letěl jak blázen, ale. Ale bohužel jsme úplně strašní. Pět bodů. Bylo to. Počkej, za dva je to. Ty jsi říkal za dva. Ne, řekl za pět. Prkáně, za pět. A proč já dostala dva teda? Jsem říkal, že máš pět. A já mám jeden. A Pavel mi napsal dva. Děkuji. Tak já jsem nevěděl, za co to bylo. No. A abychom splnili poslání tohoto z toho podcastu, jakým lidem byste Rick a Morty ho doporučili? A jakým byste řekl, no takhle to se radši nedívej. Maruško. Tak samozřejmě Ricka a Mortyho bych doporučila pouze lidem, kteří mají IQ nad 170, protože ty prostě ty joky jsou tak jako tak chytré a tak geniální a prostě bez toho, aby člověk rozuměl kvantové fyzice, prostě filozofie a jako ruské existenciální literatuře, tak prostě nemá šanci pochopit víc než 10% z toho, takže pouze těmto lidem, ano. Já naprosto souhlasím, já bych se prostě nesmál, prostě jako když tam někdo prdne, aniž bych prostě nevěděl, jak funguje prostě trávicí trakt člověka, že jo? To prostě dává smysl. Ano, já osobně mám IQ 338. Jenom díky Rickovi a Mortymu. Nevím, jak vy. To znamená, že můžeš být vlastně tvůrce toho seriálu už. Já bych ten seriál teda doporučil samozřejmě inteligentním lidem, že jo? Protože jinak to nepochopíš. To má sekra pravdu. Vyšlo to naprosto vážně. I když je tam spousta násilí a tak, takže to asi nehraje roli. Každopádně lidi, co mají rádi Community, tak by si na to měli kouknout, protože je tam spousta podobného. A i spousta jiného, ale třeba tam něco najde. Lidi, co se rádi dívají na hezký věci, by se k tomu neměli ani přibližovat, protože z toho akorát budou rozladěný a možná trošku znechucený. Není to prostě pozitivní seriál s pozitivním výhledem a s pozitivním poselstvím. Většina epizod končí fakt jakože docela špatně a umírá se tam po stovkách. Plane. Po milionech. Dobrá. A já bych to doporučil lidem, kteří jsou, ano, velice inteligentní a kteří se sami neberou moc vážně. A těm lidem, kteří by chtěli zjistit, co všechno hroznýho člověk může spáchat, aniž by to sám musel udělat. Takže taková sonda do študákovej duše. Vysvětli, jako je spáchat, aniž by to musel sám udělat? Nebo jo, takhle, jakože co, ok, chápu, už jsem to pochopil. Já očividně nemám dost velký IQ na ten seriál, ani na tenhle podcast. Kozís, ukončíme to tady, tu diskuzi o Ricku a Morty, nebo máš ještě něco, co bys... To dávám nic, ukončíme to. A řekni nějakou hlášku z toho seriálu. Wabalabdadabdob! Nice! I am tak jo. Phoenix person. Na což se teda těším, to bude úplně super pokračování. Tak jo, pojďme se teda přesunout k tomu, o jakém seriálu se budeme bavit příště. Abychom to tak nějak viděli. Tak, Segra už dala jedna hra spoj Community a vlastně vidíme trošku systém podle toho, kolik z nás ty daný seriály vidělo a tak podle toho se bude řídit ta pravděpodobnost toho, že se fakt vyberou. Takže Segra teďka má možnost přidělit dva body s tím seriálem a taky dva kozí s jeden, protože dneska jsme řešili jeho epizodu. Takže Maruško. Já chci Bojacka Horsemana, chci mu přidělit bod. Jeden bod nebo dva body? Dva body. To je taky velice rapinové. Už mám 16. To je magor. Tak já bych rád nominoval jako nový seriál Chucka. Protože Chuck tam má 9 bodů a
chci se na to trošku podívat znova, protože mi to přišlo super. Takže za mě Chuck. A Kozíš, ty máš teda jeden bod, který můžeš dát nějakým seriálu. Ale tak zkusíme to, BoJack, a já se aspoň podívám na třetí sérii. Ano. Kozíš, ty jsi lama, tak to BoJack, no. Tak a teďka provedu náhodnou generaci náhodných čísel. BoJack. Je to naprosto velice náhodné. Takže seřadit. Jak seřadit, to mám být náhodný? A vyhrál BoJack Horseman. Yes. Takže na to se můžeme těšit příště teda. Já jsem nadšený. Come on. Minule jsme samozřejmě řešili Orphan Black. Kozí si právě přidal 5 bodů. Dobře. A Kozís ukončil tu diskuzi tím, že viděl teprve 3 díly, tak já bych se rád zeptal, kam vlastně dospěl ve svém příběhu Orphan Black. No. A jak by to zhodnotil na škále 1 až 100? Tak já teda chci zdůraznit, že to náš podcast mě teda přivedl a donutil, přesvědčil o tom, že se na ten seriál podívám, ještě, že mu dám šanci a chtěl jsem se podívat ještě na pár dílů. A tak nějak jsem skončil u toho, že jsem se během 3 dnů podíval na kompletně celý ten seriál. 100 epizod. Ne, počkat, 50 epizod. Gratuluju. Ano. A jako doporučuju to. Opravdu to stojí a padá na hereckém výkonu Tatiany Maslany. Odečítám ti bod. Se český Tatiany Maslanyové. Protože ta je naprosto úžasná. A rozhodně ten seriál doporučuji. Přišlo mi teda, že mu uškodilo to, že ho teda zrušili. To bohužel, jako, že mu dali jen těch 5 sérií, že už to museli teda potom ukončit, ale bylo to velice pěkný, milý rozloučení se všema těma postavama, který hrála jedna herečka. A teda musím vyzběhnout poslední díl druhé série, kde, a to, o tom jsem mluvil právě ty, jak tam tančí. A tu hudbu jsem si hnedka stáhl vlastně do mobilu a je to v mém mixu teďkom. Že to je naprosto fantastická scéna, kde tam všechny ty postavy spolu tančí a užívají si to, že přežili. To úplně z toho úplně stršilo ta oslava toho života a té naděje. A vlastně jako i ten seriál vlastně končí tak dobře. A oslava toho, že jsou schopni to natočit. To jsem viděla už, že? To jsem ano, viděla. Dobrý, já jsem se lekla, že... A rozhodně... Big spoiler, tancujou. No, ale rozhodně jako bych to fakt doporučil, ty 4, no, 3 série byly i výborně zvládnutý scenaristicky. Mě bavilo to, jak si hráli s těma postavama, některý odstranili, tak jako neočekávaně, napůl vtipně. A některé přežili dál, ale pak už to bylo takové trošku vycucané z prstu, ta čtvrtá, pátá, ale furt si to drželo svoji kvalitu a ta herečka je naprosto famózní. Tak to jo, takže procenta? Procenta? No, vzhledem k tomu, že mě to dokázalo huknout během té epizody, kdy se to konečně dostalo z té policejní stanice, což bylo asi někdy ve 4. epizodě. Tak bych tomu dal tak 80%. 80%? No, ok. Zajímavé. Tak jo. Tak já to přidám pak do našeho grafíku. Kolik jste dávali? 80% víc. Já jsem dal 92. Já nevím. Segra tak někde kolem tý 80-90, no, takže snad jo. Snad to moc nepotopil, Kozís. No, dobrý. Doufám, že tomu dal víc než Dextrovi. No tak. Tak jo, to je teda hodnocení Orphan Black a teďka teda asi naše poselství nakonec pro naše diváky a pak... Jo, tak já bych chtěl poděkovat za to, že jste nás poslouchali a protrpěli jste s náma nejhorší díl našeho podcastu. Určitý díl viny, teda jako podle mě, má na sobě Pavel, protože... Protože mi furt skákal do řeči. Ale to... Já ti věřil. Jo, a i tak můj vzkaz, nevím, aby se to tak neslo jako tím naším miloučkým večerem, tak táhněte všichni do píči. Tak. Jsi představil v Rickovou hlase.
Dále to všichni opíči. Teď je to dubovaný, to budou dávat někde na první kůl, nebo na čem? Jo, to je pravda. Good luck. Ale pro je to dost špatný, teda jsem slyšel. I když co na první není špatný. Jako si kde tě najdou lidi na netu? Najdou, když jsi mrtvý. No, ano, můj web je podmostem.com. Nedělal jsem ten tip už? Ne? Jo, pokaždý. Jo, tak ten web furt funguje. A zjistil jsem, že jsem fakt dobrý v počítání kamionů. Segrafil jsem tě. Jo, moje poselství tohoto podcastu je, že příští podcast bude super, budu ho moderovat já. Musíš ještě rozmyslet po dnešku. Já určitě nejsem schopný předat obtěžení někomu. Ale ráda bych podotkla, že soutěž jsem vyhrála já plus nekonečno. A kde tě lidi najdou na internet? Jo, to intro na začátku nebylo nahraný, to nepsal. Bylo to na základě vašich emocí, no. Bylo to super. Ano, to bylo upřímné. Lidi mě na internetu najdou na různých stránkách. Asi se mnou můžete nejlíp spojit prostě třeba, nevím, na Instagramu, tam jsem jako dupísek, nebo na Facebooku si mě přidejte, já si vás asi nepřidám. Já mám jinak ještě e-mailovou adresu, ale to vám neřeknu, takže táhněte do píti. Napište nám komentář. A budeš to vypípávat? No nebudu, myslím, jestli si dal tvojí k práce. Myslíš, že tak poslouchá? Asi tak. Každopádně, vážení diváci, děkujeme vám za váš čas, který jste nám věnovali při poslouchání tohoto úžasného podcastu, který vstoupí do dějin určitě. A kde nás najdete? Máme samozřejmě náš blog nahrávky ovčí babičky bez diakritiky. nahrávkyovčíbabičky.wordpress.com bez diakritiky. A tam najdete všechny naše epizody, občas nějaký blogposty ohledně natáčení našeho seriálu. Na YouTube nás najdete též pod názvem kanálu Nahrávky ovčí babičky. Tentokrát nás už fakt najdete, což je super. A facebookové stránky našeho divadelního souboru jsou www.facebook.com/dsšramot a náš přidružený videokanál najdete na YouTube na kanálu PS Pictures. A Maruško, a jestli jste doposlouchali až sem, tak napište do komentářů hashtag Jana Pelzerová pivo 2017 a jenže vám koupí pivo. Vždycky vám všichni... Já věděl, že to udělá, yes. Tak naschledanou a ještě teda výsledky soutěže Kozís a pak už to může. Jo, takže... Já bych to tam měl asi přečíst celkově. Takže já jsem začínal s 2 bodama, potom jsem získal 4, potom jsem byl na 6, Maruška získala 2. Já to kecám, Maruška získala 5, ale já jsem si taky krkol, takže to bylo 11-5. A Pavel se soutěže neúčastnil. Pak jsem si znova krkol, takže Kozís 16, Maruška 5. Potom... To be fair, to soutěž si dělal přesně proto, abych já nevyhrál. Takže potom, protože Kozís posral tento podcast, tak dostal minus 10 000. Ale přidal si zase... 100 na plus, takže Kozís Maruška 100 a Maruška 101, nevím za co to dostala, ale budíš. Asi je to místnost, ve který zrovna je. Potom Kozís si předal 2, takže Kozís 102, Maruška si předala nekonečno, takže je to 102 ku nekonečnu. Maruška dostala minus nekonečno, takže Maruška 0, Pavel 0 a Kozís 102, ale potom jsem si znova krkol a mám 107, takže soutěž vyhrává Kozís. Kozís. Ano. Entuziastický názor. Já jsem tloskal. Ale teda, abychom to uvedli na pravou míru, tak já dělím svých 107 bodů na 3 rovné díly a každý dostane 1/3. To je hezký. Takže jsme vyhráli všichni. Ano. Tak to je pozitivní. Tak teď jsem urodil slzu a teda se můžeme rozloučit s našimi diváky, takže... A děkuju Lukáši Čiškovi za intro, které nahrál Mandou.
Děkujeme, Lukáši, jsi super. Děkujeme, entuziastický jásot. Díky. Ahoj.